Hasiči 2. Hrdinská mise. Skupina našich praštěných hasičů jde opět do akce. Téměř se jim podaří uhasit jeden opravdový požár, nebýt toho, že v závěrečné fázi hasí místo vodou čistým benzínem. Proto se jejich velitel rozhodne svěřit skupinu do péče věhlasného požárního instruktora z Kanady. Ten však zastává techniku přirozeného výběru, neboli výuku šokem. Svěří našim hrdinům 2 kamiony nitroglycerinu, aby zajistili přepravu k jednomu dolu, který byl zachvácen požárem. Nezdělí jim ovšem, že se nejedná o cvičení, ale o opravdovou akci. Přeprava takové látky, jako je nitroglycerin, to chce opravdové chlapy, prostě hrdiny. Nebo spíše sebevrahy. Sapete che cos'è la nitroglicerina? È il più potente esplosivo esistente. Un piccolo shock e scoppia. Già fatto. La squadra 17 non risponde via radio. Riprovi. Così? Faccio vedere io dove si fa! Il burrone! Attento! Ok, boys, questo è il vostro gran momento. Avete 2 minuti di tempo prima che la nitroglicerina si surriscaldi e vi esplode tra le mani.